Tak, dobrý den, dobrý večer dámy a pánové, vítám vás u dalšího návodu na Bloodborne. Vydáme se nejdřív tady. Bereme si tady Twin Blood Stone Shards, to je vlastně pokračování tam, kde jsme předtím přesně skončili. Teď se konečně vydáme do té budovy, já se tady rozsvítím. Tak něco vidíte, navíc. Jo, a tady bude nový typ enemáka, tamhle ten pán co leze dolů. Z něj jako budou čumět všude hadí. A bude to stát za hovno. Takže opatrně. A využijte toho, že máme Ludviga. Jo, když půjdete pomalu, tak on si vás ani nevšimne, takže stihnete ten ideální ripost tam. Tak, a je po něm. Tak, teďkon vyběhneme zpátky nahoru. Potom, co ho máme vyřešenýho po těch schodech, tamhle jsme přišli. Hráme se tady. A se skočíme dolů. Tamhle budeme mít jednoho hlupa. Takže ho dáme. Třeba nám i dá něco von za to. Tak, Bloodvial. Tak, vyběhneme nahoru po žebříku. Vyběhneme. Vylezem. Tak, přeběhneme tady okolo mlýnský, tamhle dole si sice viděl loot, ale tam teď zatím ne. Přeběhneme na druhou stranu k tomuhle lootu, vezmeme tenhle Poison Knife 8 a vylezeme sem. Tady bude jeden pán tady takhle odpočívat jakoby při krmení se lidmi. A když si s ním pomluvíš, tak on se si ptá, kde jsou lidi. Blimey. Don't scare me like that. Oh, to mě vylekalo. V noc jako je tato. Myslel jsem, že jsi příšera, zvíře. Díky nebesa. Vypadáš normálně. Jseš to ty, kdo zabil to hrozné zvíře? Přišel jsi sem, blablabla. Jasně, pokud jsi lovec, tak... Nevíš o nějakým útočišti, kde bych se mohl schovat? Tak. A máme u něj zase tři možnosti. Řekneme mu o Odeon Chapel, o Josefce kliniky, o klinice Josefky, anebo mu neřekneme nic a můžeme s ním fajtit. Jo. Když s ním začnete fajtit, tak to není úplně ideální, protože on se změní doslova takovýho minibose, který si myslím, že je jedna z nejtěžších věcí, co do této fáze hry můžete potkat. A až tak jako velká odměna za taky není. Když ho pošlete do té naší běžný Odeon Chapel, tak je ten problém, že vlastně tohle je jako přemutovaný heistlik. A začínám tam zabíjet ty NPCčka, který my potřebujeme k ideálnímu dokončení hry. Takže my ho pošleme k Josefce a Josefka ta s ním udělá rychlej proces. Takže bum bum. Jo. Pošleme ho k Josefce. On nám poděkuje. Dal jsi mi nějakou naději. Vem si tohle. Je to jediné, co ti můžu nabídnout za odměnu. Jako poděkování. Takže nám dal Punch and Blood Cocktail 2. Dva kousky. Tady si vezmeme Poison Knife a jdeme zase zpátky dovnitř. Tak, tady teď. Poznámky posouvám. Le pardon. Tak, přeběhnem a vezmeme si tady ten item, který tady byl. Jo, takže... Toť. No a tady je kanón. Což možná jenom stojí za zmínku, tahle zbraň je velice zajímavá, popravdě jo, protože sice je to něco, co potřebuje 30 síly, je to zbraň, která potřebuje jako střelná zbraň, která potřebuje 30 síly, doslova je to dělový kanón. Je to dělo prostě. Ale a spotřebuje to 12 nábojů na jeden výstřel, nicméně, když tím třeba trefíš bose do hlavy, tak je to prakticky instantní vyskral atak, jo. Je to stagger na vyskral atak, takže má to svoje použití, jo, když na to přijde. Tak, se skáčeme dolů. Tady jsme vlastně zabili haďáka. Jo. A teď se vydáme sem. Tady se vezmeme tenhle item na zemi. Madman's Knowledge 1. Tady se jenom ukážem, tady je potom zkratka. Jednou, nakonec týhle lokace, taková jako celkem na dvě věci, ale je tak. Na tý nebudem nikdy potřebovat. Jo. A tady teďkom přeběhneme most a potkáme pána
haďáka, který se stihnul stát haďákem už. Jo, a to je trošičku jiný kšeft už tentokrát. On si proto zrovna přiběh docela dobře, takže je jako dobrý, no. Tak já si posunu poznámky. Takže dvakrát Bloodvile. Tak, teď tady proběhneme dál a dáme se doprava, protože tady si otevřeme další zkratku. A nejdřív sebereme ten itemek. Twin Bloodstone Shardy. Teď zajdeme tady do baráku a stoupneme na výtah a tím si se budeme moct otevřít další zkratku. Tak. Tady seberu item. Antidote a pokecám si tady s Walterem. Někdo novej. A dobrý lovec, jak to vypadá. Jsem Walter, mistr ligy. Členové ligy čistí ulice od těch zmetků počas lovu. Vypadá to, že jsi docela dobrý lovec. Neviděl už si, nemáš už dost těch zvířat a doktorů a všeho. Chceš se k nám přidat? A si myslím, že dáme yes, ano. As a hunter well should. Commit this to heart. Our own Carol Rune. Tak, dej nám runu. Impurity. The night brims with defiled scum and is permeated by their rotten stench. Just think, now you're all set to hunt and kill to your heart's content. Hunt in cooperation with your fellows. Your league confederates. Tak. Otevřeme si tady tu konečně tu zkratku. Ale no tak, ráno. Tak, my jsme to měli trošičku vyřešené. No a odporučíme se domů, teď v tenhle moment. Že jsme tam poslali pána, Josefce, který sice jako je ultra hajzl, když na to přijde, ale ona ho zlikviduje taky tak. A to bylo to poslední, co jsme od ní v tom našem průchodu teď aktuálně potřebovali vlastně. Takže celkem pohoda. Tak, dám tam trošku damage, vylepším si, pokud můžu. Tak ty zbraně trošku. Na tohle už potřebuji jinou, takže co tady? Flamesprayer si dám zase, hele. Dobré, dobré. Po kontrolu gemy, jestli náhodou tam nemám už něco zajímavého do toho třetího. Ne, furt ten fargem. To se mně nelíbí. Takže opravíme aspoň Ludviga. A runy si dáme za chvilku, protože vlastně si pro jednu den. Tak, no a teď se vydáme na First Frost Sick Room, kde si od Josefky za odměnu vezmeme modrý elixír za to, že jsme jí tam poslali týpečka. Oh, hello. O, jsi naživu, to je dobře. Good. I've received another patient. Přišel další pacient. Tentokrát zkusím starou krev. Povedlo se mi mnoho. A čemu za to vděčím tobě. Vem si tohle jako poděkování. Modrý elixír. Vyrábila ho sama a... Doesn't it make you feel warm inside? Ten nejúdej smích je creepy. Tak. No a teď by si člověk řekl, že jako půjdeme pryč. Ale ne, my už ji nebudeme potřebovat. Takže my se vydáme tady takhle ven a půjdeme ji oprásnout. No tady. Jo, aha, to je ještě tutoriál.
Takže vyběhneme ven. A vlastně oběhneme to dokola. Jo, tak jak jsme byli. Tak jak jsme se tady otevřeli pěkně, tak tu oběhneme dokola. Tady zkusím tak nějak na pohodu dát cucáka, i když ten nikde není na pohodu. Tak. Náboje, šup nahoru po žebříku. Tamhle dáme, v rány prdím, já nebudu zabíjet, za ně toho nic moc není přeci jen. No, takže se dáme takhle po straně. Tamhle dozadu, zase vlevo půjdeme k Josefce a tentokrát jí prostě půjdeme odprásknout. Takže zabijeme tady MZáčky všechny. Jo. Problém s Josefkou je jeden. Nebude to jednoduchý. Josefka dokáže být hodně, hodně silná. A my teda zkusíme jako jednu oblož. Vyjít nemusí, ale kdyby náhodou vyšla, tak to bude skvělý. Takže tady před dveřma zkusíme modrý elixír. Jo, a tady u schodu už zpomalíme. A zkusíme, jestli se nám povede na ní dát backstep. Nějakej. Občas to vyjde, občas to nevyjde, jo, ale musíš jít pomaličku s tím blue elixírem a doufat, že ji jako ideálně vytáhneš. To mi úplně nevyšlo. Nesmíte být úplně daleko od ní. Protože ona bude pak házet kouzlo, který opravdu nechceš, aby házela, jo. A když ji budeš tlačit, tak ona nebude moc ani léčit, jo? Teďkon už házela to kouzlo, to je velice nepříjemný kouzlo. Tohle není ono. A když budeš moc daleko, tak ona hodí, já teď nevím, jak ona se to jmenuje, ale je to fakt jako nepříjemný, jo? Takže je potřeba jí v pořád, tak nějak jako, tohle je ono. Jo, a ono tě to fakt jako může one-hitnout, když na to přijde. Jo, a je potřeba jí teda potom furt tlačit. A máme jí dole. A máme za ní Odeon Wright runu. Tak teď to tady dokouknu, jestli tady není nějaký lorec. Nějaká ta věc, co by se mohli počíst, ale nevypadá to. Ne. No a tím bychom měli s Josefkou vyřešený všechny ty naše spory. Se šéfkou. Vypadá to, že mi zase spadl internet, skvělé. A nic nám tady teda nedává dalšího, takže my to uděláme teď, aby jsme neplitvali. Bolt Hunter's Mark, tak vyběhnu dolů. Jo, a zas tou cestičkou, ale tady něco bylo. Beast, vidíš to? A zas tou cestičkou se tady vydáme vlastně na ten začátek. A vydáme na ten... A ten náš start. Tak. A půjdeme si dát nový runy. Tak. Tak, doběhneme tam. Sám dám impurity, kdyby náhodou někdy jsem sumonil si něco.
ale komu s tou nevěřím. Tak, tady máme Air. Air to já nechci, já jsem dám asi Odeon Wright. Abych jako neměl problém jako s těma kulkama, právě proto jsme sem šli, že jo. Takže počkej, tady máme Lake, Physical Redukci. Počkej, Moon, jo, Modbot Ecos a tady si dám. Synoramač. Ahoj Synorama, CZ, děkuji ti za flowíka, díky moc šefe, vážím si to. A tady si dám, co tam mám. Já nevím, jestli furt na tu bistronu chci jet, ten návod. Takže asi ne. Ve vší upřímnosti. Ale je to furt lepší, no, než tam nechávat vyset tu plus jedničku, ale můžu maximálně se napustit 3 lahve, no, aby to bylo. Ale jo, pak půjdem na Roma, tak já to tam dám. Ty lahve budíš. Tak. Tady uklidím nějaký bordel, který nechci používat stejně. Jako kano, no, a jako ho. Hunter Storch si tam ještě nechám. Farmory taky nechám, tak. Nevím, jestli můžu mít level, tak se přiznám, takže to je. Abych mohl, když použiju ty, ne. Krvenky, jestli nějaký mám. Nemám. Cože? Nemám ani jednu krvinku? Dobře. Tak a vrátíme se zpátky na Forbidden Woods. A vydáme se na druhou část Forbidden Woods, jako tak nějak, jako už jsme ji začali, ale taky jsme odskočili za Josefkou, si s ní jenom tak přátelsky popovídat. Co dělám? Co nechci. Tady doprava a tím výtahem se dáme dolů. To ale já nebudu na ní používat paletky. Doktore, já jsem si ji dal potom spíš na Roma až. Tak. Pošlu si ho nahoru, jako tak pro vlastní bezpečnost. Tak. Tady se běhneme dolů, tady se vezmu ten lutík. A tady, jak je ten strom, tak za ním, vlastně, když tady se skočíš dolů, jo, tak to můžeš přeskočit, takže to my uděláme. A tady dle se proplížíme pomalu a potichu, tamhle uvidíš item. A za tímhle levým stromem je executioner jeden. Takže tak na klídeček se tam projdu. Dám mu pěkně backstab. A pak vyskeral. Aby se neřeklo. Se vyhodím ten elixír, jo, tam tak, tam vadí. Tady si vezmu twin bloodstone shardy. A teďko nevím, jestli má smysl rovnou skákat dolů nebo se vrátit. Má smysl rovnou skákat dolů, jo, to vím. A tady mám poznámky, víš, na druhém monitoru, tak kdyby někdo náhodou. Tak, tady. Kde možně ty? Jo, tak nějak. Bacha na ten jejich poison, aby ti úplně neprudil. Tak budu opatrný. Jo, tady se takhle postupně vyčistíme. Murky Gemstone.
Tak, rovnou dvě, jednou ranou. Jo, a tady my jsme to vlastně přeskakovali. Jo, takže... Takže jsme v obraze teďko. Takže sem. Tady spána. Nějaký itemíček, Shining Coins 6. A tady pozor, všude tady budou hadi všemožně. Nabordelený. A jakože vyloženě všude. Jo, oni jsou tam docela blbě vidět, v té trávě všude, ale to neznamená, že tady nejsou. Tak, Windbot Stone Shard. Tohle pána zase zkusíme jako backstabnout. Dát mu ripost. S tím Ludwigem se to jako relativně může dařit, jo, protože to má dlouhý dosah. No. A pokaždý, když ho v průběhu té transformace zruší, jako trefíš, tak mu ji vlastně jakoby zrušíš, jo, takže se to docela dá. Tak, další, tak koukneme, co tady podropovalo. Tempering Blood Gem, tady po straně, já si myslím, že ano, je tady itemek. Twin Bots, Kuba se mi zamotala. Tak, tady. Tady jsou dva, pacha na to, takže žádný zdržování a do tempa přidat. Máš se být na stejný nebo nižší úrovni, než jsou oni, protože jinak, když jsou oni ve, jako to, tak blbě se trefují. Tam jsem za nějaký item zapomněl, koukám. Jo, dva rovnou. Hele, tak z executiona by to mohlo být lahve, tak já ji použiju. Udělám takhle. Ale jo. Tak. Teďkon, tady jsme vlastně zabili ty poslední háďátka. Tady nikde, tady je jeden háďák. Tady nic. Jo, a tady zatím bobřím náhrobním kamenem, nebo co to je. Tohle jednoho pána. Ale pozor. Pozor na ty hady vlevo, jo. Oni ho pozorně jakoby na tebe. Sinorama. Na téhle země fascinuje, jak to každý hraje jinak, jinak Ludwig Holibet je asi nejvíc OP. Ludwig je, si myslím, že bezesporu nejvíc OP. Samozřejmě jako, když by to bylo New Game Plus X, tak možná by se už dalo říct, že některý zbraně, který se jinak hůř skejbojou a ty budeš mít 50-50, tak budou jako možná třeba lepší. Ale těžko říct, no, jestli by tak opravdu bylo. Tak, zaběhneme tady za strom. Takže jsme si vůbec nic nepomohli. Jo, a tady si dáme teďkon trošičku bacha F-ka. A to vždycky proklikávám, abych tady někde jako neto. Tady dolů, když by ses vydal, tak je to tam zatím velký špatný, takže zatím tady nahoru. Jo, a pozor na velký kukvalec. On bude plivat. Takže je dobrý jako. Nechat ho teď doutočit. Jo, a plivé a zase dva útoky. Nejlepší zbraně cleaver, rychlost a vyšší damage beastom. Jo, tak srejte zbraně obecně a cleaver je mega, jo, ale prostě já si myslím, že když bych jako dělal sérii návodů na YouTube a prostě nechal lidi na té startovní zbraně, že by se taky nelíbilo. Tohle je prostě zajímavý, víš, jako víc. Tak, vyběhneme tady nahoru, tady zabiju. Tady zabiju dalšího hadáka a já jsem si možná, jo, je tady luk, tak. Tady je Lutiando, Twin Bloodstone Shardy další a tady nic.
Jo, že já jsem to switchnul na tohle ze Soul Cleaveru jenom kvůli tomu, že prostě ne, že by to bylo nutně lepší. Protože samozřejmě, když do něj potom dáš gem, tak máš Soul Cleaver S-kový scaling. Ale protože si myslím, že je zajímavý pro lidi, aby změnili zbraň z té startovní. Tak vezmeme runu a jdeme pryč odsaď. Tak. A tady se actually teď stane něco, jako co bych já nazval za velký špatný, jo. Protože tady ty všudy přítomní pánové. A možná se nám teď hodí ten Blue Elixir, tak. Ze kterých jsou haďáci nakonec. Tak jsou tady rovnou dva a to není moc příjemný, popravdě, jo. Takže dám Blue Elixir. A tady takhle jako pomalinkým stepováním. Je přepadnu dozad, jo. Po mě drapnul. Ne, a tak to je špatný. Tak teď je to to špatný. Teď je to to špatný, dámy a pánové. To je přesně to, co jsem nechtěl. To už možná jsem mohl tvořit, pravděpodobně. To jsem poison, jasně. On mě chytl, on jeden pustil a chytl mě druhý, no tak to je výborný. Nevím, proč se prostě všichni tři splašili i přes Blue Elixir. To mi teď jako hlava nebere, ale odpověď jednoduchá, musíme si dojít pro svoje krvinky a musíme to tam jít znovu jako se ptat, no. Jak na to, jak to s nima je. Jepá, dobře takhle, jak mu svítí oči. No, tak já to zkusím teda jinak zase. Já se prostě tam nasprintuju. A zkusím to tam prostě jebnout, co to nejvíc půjde v jeden moment. Abych jim aspoň nějaký damage udělal takhle. Teda budu muset být hodně opatrný. Wow. To byl solidní jako double hit. Tak jo. Ale víš co, já to hraju for fun, ne proto abych měl top čísílka každý tý. Tak, konečně tady volno. Takže teď si tady sebereme Bloodstone Chunk první, který samozřejmě uvítáme. Jo, tady pozor, tady uděláme to, že na tu první dáme planča, tak já zkusím ještě jednu, ne? Já jsem si teď jistý, jak moc jim vadí molotovi. Ale jo. Ale ne. No hele, vyšlo to dobře. Tak. Bloodstone Shard, Deep Sea runa. A další Bloodstone Shard. Tak.
Teď se vydáme furt tady po pravý straně, jo, tamhle jsme zabili ty pány. A tady dáme malý háďátka. Já věděl, že se tam musím seknout. Dáme druhý malý hádě. Jo. Necháme vylíst to velkýho, jsem chtěl říct, ale budeme to muset udělat asi takhle, on se moc nechce. Necháme ho jako se vymlátit, než začne chtít plivat. Už se mu moc nechce, koukám. Tak prostě dostane dva čárnutý silný útoky, boom. Zabijeme háďátko druhý. No a zatím jsme měli lutík. Frenzit. Blood. Tak. Tady bychom si mohli doskákat pro zkratku. My se tam pak dostaneme z jiné strany. Takže no problém. Tady si myslím, že... Jo, je tam. Je tam jeden nutíček. Frenzy Cold Blood. Běhneme dolů. Tak, dolezu sem. Tady by někde měl cupkat jeden pán. Co nevidět. Ale tak my minimálně dojdeme dát čumňátko. Ať nás tady pak neprudí. A Blotwile. Ale jo, Fauste, chápu. Já bych jako na to taky koukal jinak, ale ne prostě ne při návodu na YouTube. Lidem neřekneš prostě do návodu. Stáhni si prostě tohle s největší pravděpodobností prostě pokud lépe, tak ještě 60 FPS na PS4 jailbreak, jo, a tak dále, jakoby, víš co? Jo, a to ale jako chápu, jak to myslíš. A svým způsobem to jako ne, jako bych řekl, že i obdivuje. Ale já si myslím, že randomizér zrušili každopádně, ale on už není stažitelný. Z nějakého důvodu, ale nevím pravdu. Tak, tady jsme si toto. To se vlastně vracíme teď. Ne! To jsem nechtěl, jo? Tak to je chyba. No dobře, tak když už, tak jsme spadli teda dolů. Tady jsou všude emzáci. Na emzáky dobře funguje bodavej útok, velice dobře, takže to tady pozbíráme rovnou dole. Ono to ničemu nevadí, stejně bychom sem šli, no tak tam... No. Jdeme jenom v jiném čase. Tak. Anticlockwise. Já už nemám PS4, takže já to nenahodím. Tak, tady. Bloodstone. Co dělám? Bloodstone. Další píchanec. A to jsou všichni emzáci tady. No, my se za chvilku vyškrábem tam, odkud jsme spadli. Já jsem jenom hloupej, omlouvám se, ale... Mně dá se svítit, občas se stane. Ničemu to úplně nevadí, že se to stalo. Tak. Tady máme čuňátko. Ahoj, pigi. Špatně se tam poštelovalo, no. Ale to jako je jako blbej prostor. Tak už jdeme chládat někam jinam, pojď. Už se nebaví. Tak.
rybníka by se měli. Jo, teď jsme tady, nevím, u rybníku a dáme se od něj doprava, ať to teda projdem tam, kde jsem odpad zároveň. Je, ale tam, já nevím, tam jsem můžu dostat nahoru. Tak, tady někde bude chodit dokola, zase jeden pán, co nevím, jestli už je změněnej vada, nebo se změní. Už je. No, tak musím si to nevím povídat, aby nás pak zbytečně nepřekvapil. Jo, on zapíská a přivolá si další mrzáčiky. Bloodwile. Ne, tam item, to víš, jo. Tak. Ale ten je jinde. Dobrý. Tak, proběhneme. Tady jsme zabili pána, jo. On jak zapískal, tak přitáhli tady všichni hadi z okolí, takže on si nějaký vyvolá a některý jako přijdou. A tak, ještě tady máme jednoho. Já nemohu rolovat, jak jsem měl za sebou. To blbec, blbej, vole, kurva. Jo, ale zase bavíme o tom samým prostě. Nemůžeš lidi v návodu prostě poslat na to, aby šli farmit bone marrow ash prostě. Já chápu jakoby ty myšlenky a chápu ten myšlenkový pochod, ale nemůžeš prostě na to poslat. Budeš jich mít 10, když tady chcípneš, tak už budeš v řiti prostě. Tak. Jo, a my jsme vybíhali tady nahoru. No jasně no, ale když tady ten člověk umře, tak je tady má prostě, jich tady má 8 znova. Když tady umře dvakrát, tak to je jakoby nevýchozí bod pro toho člověka. Ty potřebuješ to mátit tak nějak jako v rámci normálně toho, co dokážeš získat. Tak, tady máme itemek. Jo a tady vlastně nahoru, když se podíváte, tak tam točíte prostě tu lokaci, vlastně jakoby začátek té lokace, když to řeknu blbě. Jo, tady vlastně vlevo byly ty pánové tři u toho gemu. Jo, takže začínáme točit v uvozovkách, tak se jakoby otáčet dokola na ten začátek, jo. Tady už vlastně nemá smysl chodit, tady už jsme byli. Jo, takže se běhneme dolů. Vrátíme se na tu hlavní cestu. A dáme se tady první doleva, tam jsme sebrali před chvilkou jeden item. Jo, a tady uvidíš takhle jako díru v tom plotu. No a tam potřebujeme skočit. Takže hop. A tady máme itemík. Grave ward. Tak. Tady dolů o jedno patro. A tady máme zbytek toho setíku. Jo, a tady vlastně jsme před chvilkou dali ty haďáky. Tady leží. Jo. Taky set. Tak, tady budeme mít velký cucky, zás všude možná, jo, už ho vypnu. Jo, a zás počkáme, až bude plivat, bum. Můžeš ho dvakrát bouchnout. Jo, odejdeš od něj, bude plivat. Roll, bum, bum. Tak nevím, proč teď mu zůstal o jeden ten, ale uděláme to naposled a máme klid. Ne, jak to, hele, takhle. V pohodě úplně, Norámo, v pohodě. A já úplně jako souhlasím s tím, co píšete. A neřekl bych, že ho mám jako Bloodborne, nemám. Bloodborne nemám takhle moc. Elden Ring jo, ale Bloodborne ne. Na Bloodborne mu mám prostě, já nevím, 100 hodin. 150. Tak tady ubijeme ty a někde bysme tady v těchto místech měli mít jeden lutík. Jo, tady je.
u jednoho háďáka. A vezmeme Frenzied Podblood. To je spíš o tom, že já to víš, že já prostě si tu hru projdu třeba třikrát, čtyřikrát, udělám si prostě tunu poznámek a pak jako smolím návod, víš, jako průchodovej na 100% průchod. Tak, vrátíme se tady, tamhle pak budeme pokračovat k bossům, ale bossovi, nebo bossům, je to boss, ale jsou tři. A my se vrátíme teď tady zarotujeme na jednu zkratku, aby jsme si dali level a otevřeli si právě tu zkratku. Tak, tady máme zase dalšího. Hadáka. No vidíš, to je pěkný. To jako pak bych se klidně jako na některé věci zeptal. Ale hned jak dotočím tenhle díl, takže pošedou ech. Tak, odfutruju to nahoru. Jo, a tady máme zkratku, tady bude haďák vlevo, pravděpodobně respawnutej. To. Jo, a vlastně přeběhneme k tomu mostu. Tady bude chodit ten jeden už vyhaďákovaný haďák. Dáme doprava hory a vyjedeme na výtah. Prázdno tam, dojdeme domů. Dojdeme domů, dáme si levliky a... Půjdeme na bose. Já se kouknu rychlosti, jestli nemůžu náhodou. Tady si náhodou. Náhodou ne no. Tak to aspoň opravíme. Jsme u toho. Vzal jsem nějakou runu, myslím si, že to byl 10% ten, jasně. Tak to bude to, co tam dáme. Vyprdnu se na Transformation a dáme tam místo toho, já jsem chtěl Max Stamina, chtěl Max HP, ale Max Stamina, taky dobrý, ono s Ludwigem to není špatný, tak. Jenom v rychlosti kouknu, jak jsem na tom s lahvema. 89, to je dobré. Tak. Tak tam švihnem, bouchnem level. Tak, a portnem pěkně na Forbidden Woods. A vydáme se na Bosando Grando. Protože jsme všechno vyzbírali, po cestě teda tam dáme dva čuníky, dáme tam nějaký takový ty mrtvý plaváčky a půjdeme na Bosando Grando. Tím by se měli dokončenou tuhle epizodku. Tak, vejtah, jo, doprava, do věžky, vejtahem dolů. Šup ho tam. Kdybychom náhodou umřeli, tak ho rovnou pošlem nahoru. Prostě zvyk z Elden Ringu. Tady skočíme dolů a na pána se vyprdnem. No, necháme ho tam, ať si tam hádí si, jak chce. A proběhneme vlastně na ten vejták, ze kterého jsme před chvilinkou sjeli dolů. Po cestě sice ještě pár věcí přiberem. Jo, ale už ten hlavní cíl bude za pár minutek dojít na bose. Tak, místního haďáka tady taky teď oběhnem. Děláme to takhle. O, a sice mám to trošku jako to, ale to už. Tady na čuníkovi to všechno doplníme. Přežil, no? Tak, prázdno tam.
Tak, doplnili jsme lahve, jako tak. Doběhneme to tady. Pod stromek. Pod stromkem bacha na plaváčky, všude přítomné. Který moc dobře nevidíš, díky kameře, tam je moment. Takže opatrně. To je ono, Sinomaru. Máš pravdu. Ale to je stejný jak v Elden Ringu, prostě taky se mi to stává hrozně často. Tak. Tady se beru Blood Vial. Jenom abyste věděli, teda odpovídal jsem na to, že 1 HP rule, což je prostě pravda, tak často se stává, že ten enemákům zbyde 1 HP, že to není ani normální. Tak, a tamhle nám vybíhá další čuník. What the? To je zase to stalo. Jo, takže targetem čuníka hro, děkuju. Tak, necháme ho teď, ať začne útočit takhle. A pěkně, backstep do zadku. Prásk tam prohlídku jednu. Vítejte u doktora. A tady šéfa. Doplníme tam ty životy. Carp, Blood Gem. Tak, nic nám tady dalšího nepadlo. Blood Vial. Proběhneme tady dozadu a nejdřív se dáme doprava, doleva by byl boss, my se dáme doprava, tady byste si pak na bosse mohli vysmonit pána, ale my to nechceme. Tam je loot pod kořenama, jsem zapomněl někde, já jsem sbíral runu. Runu jsem sbíral, Dissipated Lake. Tak. Tady, od bosse teda, před bossem tamhle doleva boss, my se dáme doprava. Prfr, nahoru, na vyhlídku. Tady si otevřeme jakoby další zkratku. A jdeme si popovídat s pánem. Tady by byl případně druhý summon, mohli byste si vyvolat oba dva na ty bose. To znamená, byla by to taková férovka. Jo, bylo by to 3 na 3. Ale ono to jde i tak. I bez toho insightu. Jo, a tady, když vyběhnu nahoru, tak se jenom ukážeme, že vlastně tady byla ta jedna, nevím co to je, uchvalec hadů, se kterým jsme bojovali. A tady je varování na chatu, nejsou pak v dalších New Game. Děkuju ti, Sinomaro. To jsem nevěděl. Ale myslím si, že když někdo už jede New Game, tak asi by nekoukal na návod, podle mě. Tak, se běhneme dolů. Jo, připravíme si na ně, teď konci nejsem jistý, podívám se jenom, jestli je na ně lepší Fire nebo Bolt. Jo, oni jsou ty jedny dvojatý, no, tam je Madaras, ty jsou dvě, že jo. Dobře, jsou slabí proti Boltu, ne proti Fireu, takže my si připravíme Bolt Paper. To je to, co chceme. A jak tam vlezem, tak tamhle u té mlhy naproti budou tři Shadows of Yharnam. Moje taktika, samozřejmě každý má jinou, je jako první dát přes Perry a Ripost dát toho, co má jenom meč, jako druhýho dát Castera a jako třetího pak dát toho s tím Svícnem. A
Ten boss funguje tak, že když mu postupně berete HPčka, tak on se vylepší, tak všechny tři ty enemáci se vylepšují. Proto je dobrý toho prvního za mě prvního sflákat rychle, pak velice rychle odpráskat mága a pak se zajímat o toho posledního, jo, jinak už to pak může být docela problém. Protože ten poslední, když je samotný, tak má docela, já bych to nazval chybu v AI a dá se s tím celkem dobře operovat. Takže připravíme bolt na meč, bouchneme ho tam a jdem za nima. Jo, a budeme využívat tenhle sloup jako krytí. Takže nechceme, aby na nás ten caster kouzlil. Jo, a tohle, takhle se zbavíme rychle toho prvního. Toto půjde. Když už bude takhle blízko tenhle ten s tím ohněm, klidně tady vyběhni takhle, párkrát natáhni tomuhle. Jo. A zase si nech přijít toho s tím mečem v plítku. Jo, teď oni se budou přepínat už pomalu ty dva, takže tohle dojdu rychle sflákat. Ať mám od jednoho pokoj a rychle pryč a tohle nechci mlátit teď. Jo, toho chci mlátit, jo, teď to s tím, tohle budeme tahat kolem a budeme mlátit tady toho mága. Jo, zase tam, vždycky tomu jeho kouzlu relativně jako snadno se dá uhnout. Takže je to v pohodě, takže bum, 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 jo. Navalíš mu tam nějaký ten damage a utečeš, jo. A budeš si toho jednoho tahat kolem toho sloupu. Necháš ho přijít za ten sloup a jdeme pro něj. Jo, jdeme zase pro toho mága. Jo, a jakmile dáme toho mága, tak ten třetí už je debilní. Jo, a teď ho necháme tohle dokouzlit. On si vyvolal tohle, tu kotinu. To jsme nechtěli, ale v pohodě. Jo, a teď jdeme k němu. A vždycky dáš jeden hit a k němu. Jeden hit k němu. Jeden hit k němu. Jeden hit a on se zasek. Jo, vždycky uděláš ten krok k němu. Vždycky furt jenom běžíš k němu s tím jedním hitem. Nedojde ti stamina a on ti... Aha. Jo, protože on takhle dodžuje pořád, to je to jediné, co dělá. Ty mu dá vždycky ten jeden hit a máš od něho pokoj. Tak a máme to vyřešené. A toliko k Shadows of Yharnam, toliko k této epizodě, byla trošku delší, 55 minut, protože jsem tam zařval, to nějakou tu minutku přidělá. Takže máme hotovo. Za odměnu Blood Rapture a nějaký ty runy. A v dalším díle nebudeme pokračovat tady, podíváme se někam jinam. Já vám děkuju za pozornost, mějte se krásně a uvidíme se u toho dalšího dílu. Naschledanou.